Tak, co pak to tu máme? Co pak to Rusko nebo Ukrajina zase provedlo? Hele, Ukrajina není demokratická země. To je argument mnoha lidí, kteří mají tak nějak jiný názor na téma Ukrajina, pomoc Ukrajině a podobné věci. Proč si lidé myslí, že Ukrajina není demokratická země? Z toho důvodu, že na Ukrajině v tuhletu chvíli není svoboda tisku, není tam svoboda projevu, není tam svoboda pohybu, ani tam není svoboda, řekněme, politické soutěže. Rozhodně můžete zapomenout na jakékoliv volby po dobu války. A ano, ano, máte pravdu. Ukrajina v tuhletu chvíli opravdu není demokratickou zemí. Ovšem, není to vůbec nic nového, ani nic špatného, ani nic výjimečného. Země, která se dostane do válečného stavu, přestane býti demokratickou. By design. Neexistuje země, která by ve válečném stavu, ve chvíli, kdy se brání brutální agresi, která je směřována na její zničení a podmanění, neexistuje země, která by v takové situaci nepřecházela do diktatury do totality. Prostě do vlády jedné strany, pokud možno jednoho může, případně nějakého generálního štábu. Úplně stejně se v době války na totalitu proměnila Velká Británie, Francie, úplně stejně se v době války na totalitu proměnil Sovětský svaz, ale ten už vlastně totalitou byl, takže dobrý. Jasně, Spojené státy, například během druhé světové války, zůstaly částečně demokratické, ale rozhodně nebyly tak demokratické, jaké, jak jsou dneska. Ono záleží taktéž hodně i na tom, jak intenzivní a jak brutální a jak drsná ta válka pro tu danou zemi je. Je samozřejmě samozřejmé, že cenzura, že zákaz pohybu, že zrušení voleb tyhle ty věci, že to bude daleko přísnější v zemi, ve které aktivně ta válka probíhá, ve které vede ta frontová linie, že tam to bude daleko drsnější, než v zemi, která je za oceánem, a jediný způsob jejího zapojení do války je ten, že posílá svoje vojáky a svůj materiál. Ale i ta země za oceánem, která vykonává nějaké to válečné úsilí a skutečně je ve válce, tak nastaví nějaká pravidla, která v normálním mírovém stavu v žádném případě nemají místo, nějaký přidělový systém, nějakou povinnost pracovní, něco takového v tomhletom ohledu se zachovaly spojené státy taktéž ne demokraticky a zachovala by se takto úplně každá země. První republika, na kterou všichni máme tak krásné vzpomínky, tak první republika v době mnichovské krize ani náhodou nebyla demokratickou zemí. V době mobilizace nebyla první republika ani náhodou demokratickou zemí. Měla daleko blíže k vojenské diktatuře a je to tak správně, je to design i ve starověkém Římě, ve starověkém Řecku, ve Spartě, kdykoliv se dostaly tyto pradávné demokracie do nějakého sporu, do nějaké války, do nějaké krize, zvolili si diktátora, aby se prostě rozhodovací proces zrychlil, aby to nebylo prostě tak zbržďováno a tento diktátor poté, co krize skončila, tak měl svoji moc předat zpátky lidu. Opět měl vládnout demos, opět měli lidé participovat na tom, co se děje ve státě. Opět se měla obnovit demokratická republika, tedy tedy prostě státní zřízení republika, věc veřejná a demokracie vláda lidu. No, takže v tomto ohledu se to mělo obnovovat. Někdy to vyšlo, někdy to nevyšlo, ale například v západních demokraciích po první nebo po druhé světové válce to vždycky vyšlo, vždycky se moc vrátila zpátky do rukou lidu, vždycky se znovu obnovila demokracie. Co se týká Ukrajiny, tam je to otázka. My nevíme, my nevíme, jestli po válce, pokud bude vítězná, i kdyby byla vítězná, jestli bude na Ukrajině opět obnovena demokracie, nebo jestli tam bude ještě překonána demokracie, která tam byla předtím. Rozhodně je tady tam možnost, ale rozhodně je tady ta možnost i taková, že se z Ukrajiny stane země, která je diktatura, která je. Vojenský řízená, podobně jak na tom byla třeba Jižní Korea nebo Izrael, jelikož se Ukrajina bude nadále cítit ohrožená, jelikož bude Ukrajina nadále těž, těsně před válkou, tak v tu chvíli se samozřejmě může stát, že Ukrajina nebude demokratickou zemí. A bude v takovém případě, kdy Ukrajina nebude opět demokratickou zemí po skončení války, vlastně problém to, že jsme Ukrajině pomáhali, bude to nějaký morální, etický problém. Záleží na tom, jak se na to díváte. Každá diktatura se může vyvíjet jinak. Jižní Korea se například vyvinula v plnohodnotnou demokracii z řekněme vojenské diktatury, která čelila vojenskému nebezpečí ze strany Severní Koreje a Číny. Ze začátku tam byl opravdu, řekněme, fašistický vojenský stát, z kterého nyní Jižní Korea čerpá například to, že má svoje vlastní tanky a obrovskou výrobu zbraní, přestože je to relativně malý stát, tak z tohohle fašistického vojenského státu vznikla demokratická Jižní Korea. Byly tady i další státy, které Byly fašistické, byly, řekněme, antikomunistické nebo antidemokratické, a postupem času se daleko více demokratizovaly. A byly tady státy, které měly nainstalovanou nebo jinak zavedenou fašistickou vládu, která se postupně stala demokratickou. Řekněme, že například Španělsko nebo Itálie během studené války. Tak nebyly úplně největší demokratické země na světě, ale postupně se vykrystalizovaly v nějaké formy demokracie. Izrael po svém vzniku ani náhodou nebyl demokratický, ani dneska není úplně, řekněme, Etanolem demokracie, ale rozhodně to je nejdemokratičtější země na Středním východě. Ovšem, ve chvíli, kdy je stát ohrožený, kdy je stát prostě čelící nepříteli, kdy stát každou chvíli může přejít do plno, plnohodnotné války, tak demokracie opravdu velmi, velmi trpí. A Ukrajina bude úplně, úplně ve stejné situaci. Moje předpověď je, že pokud Ukrajina prohraje, tak demokracie samozřejmě úplně zmizí, ovšem pokud Ukrajina vyhraje a vyžene Rusko ze všech částí svého území, tak za předpokladu, že Rusko nepřestane mít, řekněme, pocit, že by mělo vlastnit ukrajinské území, za předpokladu, že se Rusko zcela nevzdá jakýchkoliv ambicí nějakého válečného dobíjení, tak z Ukrajiny se plnohodnotná demokracie bude stávat jen velmi, velmi pomalu. Pokud se dostaneme do fáze, že Rusko získá to, co v tuhle chvíli drží, a tudíž řekněme pozemní cestu na Krym z Donbasu, tak Ukrajina v žádném případě nepřejde do plnohodnotné demokracie ani náhodou. Stane se z ní řekněme další Izrael, další Jižní Korea a bude trvat velmi dlouho, než se tato země z této vojenské diktaturské vlády, ve které je v tuhle chvíli, protože tak to prostě je, protože tak to ve válce chodí, než se z této fáze, téhleté vojenské, vojenského řízení státu zase zpátky vrátí do nějakého toho demokratičtějšího řízení státu. A to je všechno zcela přirozené, to je všechno normální a je to dáno tím, že ten stát je ohrožený, že ten stát je krok před válkou a že v podstatě nikdy nevíte, kdy ta válka vypukne nebo nevypukne. Takže opravdu... Opravdu je tam nutné mít to pevné vedení, je nutné mít ty pevné struktury. Ten příš, přísnější režim, protože je tam stav toho ohrožení. A ve stavu tohoto ohrožení, jak jsem říkal, demokracie nemá místo, demokracie je velmi zranitelná a demokracie, která čelí totalitě, tak prakticky nikdy neuspěje, pokud se nedokáže pořádně opevnit a pořádně posílit svoje vnitřní struktury informační nebo i vojenské a policejní. Takže z toho důvodu, pokud Ukrajina nezvítězí na plné čáře, ale i kdyby zvítězila, tak i z toho důvodu se bude demokracie na Ukrajině obnovovat velmi pomalu. A záleží opravdu, jak drtivé vítězství Ukrajiny bude a jestli Rusko úplně stáhne ocas nebo ne. A na tom bude záležet, jak rychle se vlastně na Ukrajině obnoví plnohodnotná demokracie a jestli vůbec. Jo? A nejlepší způsob, jak by mohla na Ukrajině zavládnout demokracie, se ptáte, ale nejlepší způsob, jak by na Ukrajině mohla zavládnout plnohodnotná demokracie, která by se dala třeba přirovnat k té naší, je ten způsob nebo ta situace, kdy Rusko prohraje, zbaví se veškeré armády a ještě pokud možno se rozpadne a v Kremlu zavládne politik dosažený spojený, spojenými státy nebo schválený spojenými státy, zcela prozápadní politik. V takové situaci, teď jsem to přehnal samozřejmě, obrovská hyperbola, to se nikdy nestane, ale v takové situaci by Ukrajina mohla udělat takhle, nebyla by v žádném nebezpečí, nebyla by tam žádný tlak, mohli by udělat takhle a být demokraté. A já si myslím, že by to zvládli, že by to udělali ale ve chvíli, kdy prostě existuje to nebezpečí, tak oni demokraté, plnohodnotí demokraté na naší úrovni, na německé, francouzské úrovni, prostě nikdy nebudou moci být, protože by to pro ně bylo neudržitelný, neudržitelný strašně nebezpečný. No a teďka podporování nedemokratických zemí, které bojují proti jiným nedemokratickým zemím. Je důležité říci, že není dobré být fanatik. Tohle není počítačová hra, která ti omezuje pouze na to, že můžeš podporovat jenom stát, který má stejný smýšlení jako ty. Jo? Tohle není Herz of Iron, kde můžeš dobrovolníky poslat do komunistické země jenom, když jsi sám komunista. Ani náhodou. Takhle to prostě nefunguje. V reálné politice, v reálné geopolitice to takhle nefunguje, fungovat nemůže. Ve chvíli, kdy stojíš proti diktatuře, tak sám musíš vyznávat nějakou, nějakou formu extrému, aby si proti té diktatuře uspěl. A my, jakožto západní demokracie, můžeme podporovat tu, dikt, tu, tu diktaturu proti jiné diktatuře, pokud vidíme, řekněme, potenciál v tom napadeném státu, že by mohl přijmout naše vidění světa, že by mohl přijmout naše dělání politiky, že by mohl fungovat. Řekněme západním stylem, tak v tu chvíli ho podpoříme, mu pomůžeme, aby byla co největší šance, že toho velkého silného nepřítele, který jde proti našim zájmům a který dlouhodobě jde proti nám, který nám vyhrožuje atomovkama a který říká, že prostě dobije Berlín, tak pokud. Prostě proti tomuto nepříteli bojuje nějaká jiná nedemokratická země nebo nějaká země, která v tu chvíli, kdy bojuje, není demokratická, tak je od nás zcela nepokrytecké a zcela v pořádku. Té zemi poskytnout zbraně, té zemi pomoc, protože je to naprosto legitimní způsob, jak se bránit tomu velkému agresorovi, jak mu uškodit a jak prostě, řekněme, dosáhnout. Dosáhnout vyšší pravděpodobnosti, že ať už v napadené nebo v útočící zemi zavládne nějaká změna. Jo? Takže v tomto ohledu já si myslím, že podporovat Ukrajinu, přestože dneska není demokratická, přestože je tam fašistická, řekněme, až diktatu nebo spíš diktaturská vojenská vláda, říkejte si tomu třeba fašismus. Te, teď už je to úplně jedno. Tak i přesto je vhodné tu zemi podporovat, protože šance na demokracii v případě jejího vítězství je obrovská. Takže tak.